tady je Mere Připutení, to má si další videa, tentokrát u hry 35mm. Tato hra vyšla tento rok a myslím, že ještě nikdo na YouTube natáčil, teda aspoň si nevšiml, že nikdo natočil. A hru jsem teda vlastně ani moc, jakože vůbec jsem ji neskoušel, jenom jsem vlastně zkusil vlastně nějakou FPS cutter. Na začátku hry jinak jsem nikam nešel, nic prostě nevím, o čem ta hra je, akorát vím, že to je vlastně postapokalyptická hra, kde se jedná, že přežívají dva vlastně přátelé sami. No a nevím přesně, o co v té hře jde, ani takhle, a vím, že to je nějaká asi ruská hra, protože tam jsou ruský ty titulky a mluví tam rusky, takže asi je to jasný. Já nebudu nějak to zdržovat a myslím, že rovnou můžeme... Tak já rychle smažu s dovolením progres, jo? A dáme new game. Takže tady jsou tam anglické titulky, jo? Tak, hra graficky vypadá jak DayZ. A... No a příběhem asi to bude něco jako... od Telltale Games? Možná, něco podobně, jakože... Na ten způsob, jakože příběhově, ne? Jakože ovládání a tady. A hratelnost je jako Amnézie. Uvidíme se hnedka za chvilku. Hra teda nemá ani moc giga, takže vlastně není to tak velká hra, takže by ani neměla trvat tak dlouho, jakože ten příběh. Uvidíme, jak to bude. Tak tady si máme naše ty dva přátelé. V domě ničeho net. Posmatří sám, jestli chceš. Takže jo, dům je prázdný, můžeme se tam podívat, jestli budeme chtít. A v pozadí je trošku víc nahlas muzika, takže já si to radši stěším. Omlouvám se. Tak to stěším. Voila. Ne, to je to lepší. I have to check my inventory. Já nevím, jak se zkontroluje inventář. Takže, Fka zapíná také baterku. To je přesně to, jak jsem říkal z té amnézie, že to vypadá, jo, takhle prostě ten pohled s tou baterkou. A jinak jako graficky to je docela dobrý, akorát se mi zdá, že tady jsou občas nějaký ty okraje takový jakože kousatý, ale to se tam nastavit nedá, jsem tam nastavil všechno nastavení na nejlepší. Tak co to tady máme? A Ečkem tady můžeme rozsvítit lampičku, tady máme nějakou krabičku, do které nic není, nějaká skřínka, a baterie. A nějaký konzervy. Říkal, že tady nic není, no. Tady nic není, tady nějaký hrnec, jo, je to takový, když se vidět, tak ten jakože, ta atmosféra tak je taková ruská, taková slovanská, prostě jako Česko, takovýhle ty hrnce s kytičkama, jo, jestli jste někdy byli u babičky, tak určitě víte, o čem mluvím, tam to vypadá hodně podobně, nějaká velká krabice, aha, tak s tím asi nic neuděláme, to nejde otevřít, tady nějaký šuplet, ten papír vzít nejde, už taky asi ne, nějaká fotka, nějaký farmář, co tady asi bydlel. A jinak tady asi už fakt nic není. Tak jo, tak asi můžeme podle všeho vyrazit, že tady je, pozor, tady je vchod na půdu, teraz to taky vypadá. A, konzerva, hejdi. Tamhle vzadu už nic není. Ne. Tak jedna konzerva navíc, nevím přece, k čemu nám to bude. Protože jsem hru ještě vlastně zkoušel absolutně, nevím, co tady půjde, co tady vlastně, co tady je hlavním úkolem, jestli tady je hlavním úkolem sahnět suroviny a jíst a přežívat, což se mi teda nezdá, nebo nevím, jak to bude. Tak jo, tak asi už můžem, chápe. Můžeme jít. Jestli gotov, můžeme jít. Můžeme jít, jestli jsem připraven, já jsem připraven, takže asi jdeme po cestě. Jdeš za mnou? Jít jo. Jo, jdeš. Takže jdem. Jaká scéna. Tak jo. Tak to byl asi jako menší úvod do hry. Tak vypadá. Dojem zatím žádný, protože se zatím nic nestalo, ale jako... Je to pěkná hra. 35mm. Nevím, co to znamená, to 35mm. Ale vím, že pod tím ještě nějaký podnadpis a zapomněl jsem, jak se Plaza se to myslím, že jmenuje. Tak jo, pokračujeme dál.
Byla blá kacena. Tak jo, tak kam jdem, kámo? Aha, vidíme nějaký baráky vzadu. Ale jinak nikde nic. Tam je nějaký auto možná. Jestli vidím dobře. Nevím, jestli to teda je vlastně survival, nebo akční, nebo jenom fakt příběhová hra. Což by vlastně dávalo smysl, že tady sbíráme konzervy. Nevidím svoje nohy, ani ruce. Když si zrychlíš, zrychlíš taky? No zrychlíš. Vadí mi to? Nevadí mi to. Tak pojď. To je něco čvachta. Takže tady to je opravdu, ne, to není auto, to je jenom vlek. Nějaký plády, dřeva. Teďka záleží, kudy půjdem, že ano? Ty si zlečíš strašně pomalu. To jestli také půjde dál, to takhle se budem líct jo, hodně dlouho. Tady koukám, ty cesty jsou docela dlouhý. Tak kam se vydáme? Nebo vlastně můžu tě opustit, nebo nemůžu, já to nechápu. Tady není žádný vysvětlení nic. Žádný kecání prostě. On si jen tak jde, já se taky jen tak jdu. No v realitě by to asi bylo taky, by to bylo podobný, jo, ale jako by to chtěl nějakou akci. To se zastavil? Co jsou ta host? Nebo? Tak, minutku. Minutku, ano. Vše věrné. Skoro budeme u dorogy. Brzy budeme na silnici. Tak jo, no. Se koukl na mapku asi jenom. Minutku, no. Mně se líbí jako většinou ruský dubbing, jako třeba v metru a podobně. Dává tomu takovou tu lepší atmosférku. Furt anglicky dokola, to je takový o ničem. Ale když je ten ruský dubbing povedený, tak je to super. Třeba právě v tom metru Last Light, anebo metru 2033. Myslím, že se tak jmenuje. Tak tam je ten dubbing hodně dobrý. Tam jsem se ho dal na ruský s anglickýma titulkama, ne s českýma vlastně. Tady teda jako ten dubbing jako docela ujde. Není to žádný profi. Jakože i ty vývojáři nejsou žádný profi, to je prostě podle mě nějaký tým nějakých 5 lidí. Ale jako jde to právě že na engineu Unity, proto to má tak docela dobrou grafiku. Ale ty paprsky jsou docela pěkný. Ale také do dálky, když se podíváme, tak to je nic moc, to vykreslování v dálce. Pouze šrepočítám ty zubatý rohy na některých těch objektech. Tady prostě nejdou nějak vypnout, protože kvalitu mám na nejvyšší a mám zapy antializing a podobně. Jo. Takže se budem víc, to je docela dobrý gameplay, co? Si to tak povídám pro sebe, jdu si tady vedle toho, to je jak to simulátor chození tohle. Ale ne, on se to asi rozjede, protože potom tam, vím, že tam potom budou v nějakých budovách a tak, co jsem viděl v traileru teda aspoň. Že se to bude hrávat i v nějakých budovách. Jasné, jsi tu díky. Buď nečeku. Nebezpečné místo, jo, mám si dát bacha. Co tady je? Já nevím, jestli tady jsou nějaký příšery nebo něco, jo. Nebo jestli tady to je nějaký zombie nebo já nevím. Já ani nevím, co se stalo, že tady prostě apokalyptický svět, to tady nebyl vysvětlený. Není jasné, co se stalo. Proč jsme tady jenom my dva? Kdo jsem? Kdo je on? Kde jsme? No asi někde v Rusku nebo, no to je jasný asi no, že někde v Rusku nebo takhle. Ale není jasný, co se stalo. Ale očividně, když tady je příroda, tak asi žádná atomovka nebouchla. Nebo aspoň ne tady poblíž. Co znamená, že nevím, co by se mohlo stát, maximálně nějaký nemoci nebo já nevím, něco takovýho. Ale něco tady ani žádný zvířata, jenom ptáci. Slyším teda ptáky aspoň jenom. Ale žádný zajíci, žádný jeleni, nic prostě. Tak co v dálce, nevíme, vidíme někoho nebo něco? Mám strach, co nás čeká. Ta hra by se asi teda měla odehrávat jakože spíš zaměřovat na příběh teda. Hele, houby, hříbky. Tak to asi jsou hříbky. To není ani mochomurka, to není nic, to je taková, nevím, ty houby padají, kdyby byly z toho, z nějakých z těch starších her. Prostě jako uřízlý, to je padají z gotiku jedničky.
se nedáme moc záležet, no, s hlubičkama. Proč si nějaký netrháme, co když jsou jedlí? Potřebujeme přežít, ne? Takový houby jsou dobrý zdroj potravy. Neomezený v určitou roční dobu. Já se furt hlížíme si tady náhodou, nikde na nás z dálky něco nekouká. Něco nebo někdo. Ani tedy nevím, jak se otvírá inventář, když tam psali, jako, že se mám prohlídnout inventář. Jenom vím, že prostě F-kem se zdá baterka a E-čkem je interakce. Jinak prostě nevím nic. Ani žádnou zbraň nemám, prostě absolutně prd. Ty boty, jak se mu bagují do té země. Ale už jsme na silnici, jippie. Aka scéna. Co pak se bude dít? Auto. To je pak na favorita, tyjo. Tak když se podíváte z dálky. Co nám chceš ukázat, kacenko? No to je můj fakt favorit. Hovno. To vidíme ze předu, jak to vypadá to auto. No já se na to teda rozhodně chci podívat. Nevím jak ty, Ivane, nebo jak se jmenuješ. Že to je favorit. Hej, mu to fakt je... Oh, jako favorit úplně není, jo, ale je to hodně podobný. Hele, tam je nějaká fotka. Mostík. A jachta. A voda. Tak očivně, když si můžeme brát takovýhle věci jako vodu a jídlo, tak asi potřeba to někdy bude, ne? Nebo to nezbírám jen tak se srandy, jakože haha, voda. Zase ji vezmu. No nic, tak jdeme, Ivane, nebo Sergej, nebo já nevím, jak tě mám říkat. Nebo tady budeme stát. Na co čekáme? Až tady přijede jen dostupem. No, budeš, konečně. Musím ho táhnout za sebou jak pocas. Jako tady ta příroda začíná být taková hustší, když se podíváte. Tady už jsou víc keře a podobně. Zdá se mi to, tam něco vidím. Hej, já nechci kat scénu. O, máme foťák. Takový ten starý. Pěkný, pěkný. Fotila nám to fotečku. Brány. No, proč je černá obrazovka? Co se děje? Loading. Ne. Já jsem si myslím, co viděl v dálce, že to vypadalo jak vlk. A to asi byl nějaký pařec nebo něco. Hej, ono mi to hodilo úplně kamina zase. Traktor! Pracoval jsem jako fotograf? Ne. Jednom hobby. Moje hobby. Fotit si brány. Fotit si velký černý ptáky na obloze. Někdo nazval kameru... Občas tady vypadává asi daveň, protože občas tady jsou titulky a nikdy se říká. Občas někdo... jednoho dne někdo nazval kameru malým starým času. Protože tě to vrací zpátky do minulosti, do vzpomínek. Tak jsem to nějak přiložil lehce. Traktor a vedení. No jo, a co mi tady chcem? Já tady rovnou doběhnu, nebo na něj čekat. Ty vole, ten si dává na čas. Ten si vychází, kdyby si nic nedělo. Co to tady leží na zemi? Nějaký harampádí jenom. Konzervy prázdný. Sežraný. A tady nějaká děura. Tam se určitě bude moc dát jít. Nebo nevím, možná. A nebo to je jenom nějaká ozdoba. Hele, v tom sudu by mohlo něco být, možná. Za budovou nic není, taková traktor, ten prohlíd je potom. Vyzkouším otevřít dveře. Může být oříznuto. Tomuhle tomu říkáte pro vás, jo? Já tomu říkám jenom suchý seno, zabalený takhle do smyčky. Tady bych roztrhl má rukou. Tak jo, tak co mi to řekneš? Nic? No, Sergej. Aha. Tak jo, ty jdeš čeknout ty dveře, které už víme, že jsou to, ne, konzervu prázdnou, nebo jdeš kadit? Tady? Vážně? To snad ne, Sergej. Tak. Aha. Já nevím, jak se otevírá ten invent. A pozor.
Tapkem. Dvojka, nůž, F-ko. Jo, takhle. Jídlo pětkrát. Baterie jedna. Dvojka, nůž. Hustý, takže se tady může bojovat asi, když mám takovýhle krásný nůž. Hej, smatrý. Podívej se, no počkej, co tady děláme? Pozrý. Pozrývám, no. Co tam máš? Cože pes? Pěsik. Já tě nechci pořezat. Ahoj. Půjdeš s náma? Budeš na mě doprovod? Ne, zjedeš pryč. Teď jsme se potkali psa, jenom jsme ho pozdravili a odešli jsme. Normální den v Rusku. Najdete psa v lese, jak to dám dá proti, pozdravíte ho, odejdete. A on taky. Já jsem, možná jsme ho mohli zabít, jo, to bych neudělal, jak pes. Ale tam vzadu jsou nějaký bana, ty zase budovy a my tam prostě nejdeme, jdeme prostě dál po cestě. A nevím, kam máme vůbec ani namířeno prostě, to je takový, tady nevíte prostě vůbec nic. Absolutně nic. Abych tě nepořezal, Sergej. Jestli se tak vůbec jmenuješ, co? Nebezpečný les, no, z ní tady číhlo jenom jedno nebezpečné. Co tu to je? Strašák. Maska. Gatilta. Tyjo, to by bylo z dálky odcela, kdyby tady fakt někdo stál a pozoroval nás. To by bylo docela creepy. A potom mám ten nůž, ten tesák. Tak jo, jdeme dál, no. Jdeme, kam nás vedeš ty. Nemůžu se jim vybrat cestu. Tak jdeme tudy, jo. Kam nás tady ta cesta dovede? Tak co je v dálce? Tam je nějaký jezírko akorát. Radioaktivní, doufám. Jsem si mohl dát koupel. No, Sergej, než se dojde, tak to bude nějaká roba. Si tady věruje, co dostrovu mezi tím. A pozor, scéna. Takže když půjdeme napřed, tak můžeme předběhnout to zbytečné chození vedle něho. Pomalý. Co se děje? Co se děje? Kde je Sergej? Proč tam je medvěd? Bystro, valím odsuda. Aha, počkat, Sergej je přede mnou, aha. Počkat, kudy mám běžet ale, Sergej? Sergej, kudy mám běžet? Sergej, pomoc! Tady je páži nasanej. Proč ho nezastavil ten pes? Proč ho nezastavil ten pes? Běžíš jak by ses posral. Sergej, jsi si ho nechala potom. Sergej, já ho slyším za mnou. Sergej, já se nechci vzáčet. A mu začal se. Dobrý je dáko. Stodova, Sergej, stodova. Nás se schováme. No, rychle, rychle, otvíraj. Zaber. Ečko, ečko. Nevíde, jak je blízko. Pistoli. Proč to zastřelil všem předtím? Proč jsme utíkali? Já nevím, jestli medvěd takhle může na tři dány z pistolky. Ale dobře, no. Zase nějaký loading. Bude nějaký návrat do minulosti? Bude nějaký návrat do minulosti? No zase mu to taky padá. Nebo já nevím, co to je. Ečko, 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 nevím, co děláme. Počkej, what the fuck? Je dnešníček. Měli jsme asi dobrý matraš. Na nic? A to si necháme na další díl, doufám, že se vám tady ten díl líbil, pokud jo, tak dejte like, určitě mi řekněte do komentářů, jak se vám tady ta hra líbí a uvidíme se u dalšího videa, bude to tady z té hry nebo z nějaké jiné, tak se zatím mějte a ahoj.